Od pátku 3. do neděle 5. července se na černčínském výletišti uskutečnil další tradiční motosrázek. I přes přímo tropické počasí se do Černčína sjela početná komunita přátel jedné stopy se svými miláčky. Zavítali zde však i místní a mohli obdivovat nejen sportovní motocykly, ale i cestovní, mezi nimiž se objevily i klasické značky motorkářů, jako je například Harley Davidson. Zvláště u těchto strojů mohli obdivovat propracovanost detailů, různé designové libůstky. V celém prostoru panovala dobrá nálada, pitný režim byl zajištěn a nechyběla samozřejmě hudba. Více však již samotní organizátoři akce. Či to byl nápad uspořádat 9. motosrázek? Tak ono v podstatě, tady ta akce vznikla už samozřejmě před 9 lety, teda, protože je to 9., že? Ale začalo to tím, že se sešla skupina kamarádů u táboráku s nějakým sudem a všichni měli nějaké motorky. Další rok se to zopakovalo, bylo víc kamarádů, víc sudů. Třetí rok jsme si řekli, že bychom mohli udělat motosraz. Dneska máme 9. a sami můžete vidět, jestli to vidí ti diváci vaši, co z toho vzniklo vlastně. A jaký je program na ty 3 dny? No tak program je samozřejmě pestrý. Včera to začalo kapelou Tezaura, která excelovala tím, že měla tanečnice u tyče, takže to zaujalo spoustu diváků, hlavně mužského pohlaví. No a pak následovala skupina Vaťák, což je, řekněme, hodně dobrý revival skupiny Kabát. Pak následovalo co? No, to bych věděl. No prostě další kapely, samozřejmě taky dobré. No a pak jsem se probudil, bylo asi 6 ráno. Všichni se furt baví, jo. Všem se to líbí. Jo, tak. Nevíte, co tam je? Hlavní gro motosvázku, že prostě sem lidi jezdí, se baví, vždycky je pěkný počasí. A prostě lidi jsou spokojení, jo. Tak. Já bych k tomu řekl ještě jednu věc. Tady je důležitá ta partia těch lidí. Když se podíváte, loni, předloni, tak ty skupinky jsou pořád stejné. To je v podstatě taková rodina. Rodina, přátel, v podstatě v tom názvu to máme, že jo? To jsou přátelé jedné stopy, 3 a více promilí. Bude 10. motosrázek? Určitě. Vaše klapká střík, znova. A bude 10. motosrázek? No samozřejmě. Bude. Ne, bude 100% a... bude 10 pořadatelů. Tak. Tak bude 10. motosrázek, na kterým si každý vybere svoji kapelu. Tak. Takže já věřím, že ten 10. bude úplně ten nejlepší. Navíc nám vycházejí výborně svátky, pondělí, úterý. Takže uděláme 3denní festival. Sobotní odpoledne patřilo společné výjíždce do Pístovic na koupaliště a večer, tak jako v pátek, opět pravé motorkářské zábavě. 9. ročník je za námi a nezbývá, než se těšit na ten další, jubilejní 10.